Slunce, moře, zábava. V Kaorle, v rozsáhlých zelených prostorách. Dovolenkové středisko Pradeletóry. Kemp, turistická osada a hotel. Zlatavá pláž. Akvapark, golf 18 jamek, 5 restaurací. Sport pro všechny a Activity Park. Nové bungalow Gold a Silver. Apartment Comfort. Elegantní pokoje Prestige. Od dubna s vyhřívanými bazény pro dospělé i děti. Pro pobyty do 30. června 10% extra sleva na již zvýhodněné ceny. Dovolenkové středisko Pradeletóry v Kaorle blízko Benátek.